Je tady pan Odvárka? Je to dobrý. Dámy a pánové, naším prvním hostem je Eva Farná. Eva Farná tady naposled byla... Výborný. No, si počkám. Dobrý den. Eva Farná tady naposled byla, když jí bylo 13 let asi. Mhm. Že jo? Přesně tak. Před 7 lety nebo kolika? 8. Před 8. 8 lety. Čili s náma jste začínala. Doufám, že se vám taky nekončím dneska. Ne, to já myslím, že vám nehrozí s ohledem na to, že když jste tady byla před 8 lety a bylo vám 13, tak opravdu končit nejde ještě. Jak se máte? Mám se fantasticky, jo. Až se o tom stydím mluvit, ať mi to jiní nezávidí. A já jsem vám přinesla dárek, protože ono se říká, že se CDčka prodávají, když jste vidět v televizi. Jo. Tak jsem to přinesla ukázat a zároveň jsem si říká, když to tady mám, tak vám to dám třeba. Jo, to jste hodná, to... že jako když už to máte sebou, tak se s tím nechcete vláčet zpátky domů. Takže můžete to klidně schovat nebo, ne, nebo vyhodit, ale to je moje dítě, na které jsem pyšná, tak když se ptáte, jak se mám, tak se mám takto. Ne, tak děkuju mockrát. A vy říkáte, že se máte tak dobře, že se bojíte o tom mluvit, aby vám někdo nezáviděl? Ale toho se nebojte, protože svým štěstím a radostí můžete motivovat ostatní. Proto jsem tady. Jo. Prosím, tak z čeho máte teď největší radost? No, já jsem byla včera na Hodech, na Moravě. Jste našla mojí vojídlech teďko? No, takže to je takový zážitek, který mám do dneška v hlavě. No tak počkejte, pokud jste tam byla včera, to... Jako nevytahujte se, že to je nějak dlouho, že to máte v hlavě. Čili... No, tak to je teďka mám tak jako čerstvě v paměti, že... Ale já jsem koukal, vy jste z takový... vy jste vlastně kousek tam od Třince, že jo? Ano, ano. Jak se to jmenuje? Vendrině. Vesnička. No, já jsem se na to díval. Na Street View jsem si to projel. Ale snadno jsem jí přejel, teda. A to je vlastně hned vedle Třince, ale vlastně tam žijou Poláci i Češi, že jo? Ano. A vy jste teda vlastně polský národnosti s českým občanstvím? Přesně tak. Naspíváte taky v Polsku? Zpívám taky v Polsku a všechny desky mám jak v polštině, tak v češtině. No a to Polsko má daleko zajímavější trh, ne? Větší. No tak zajímavější tím, no, že větší. Zajímavý je právě na tom to, že můžu zpívat tu i tam. No. To je na tom to hezký. No to máte docela velký dar, ne? To je velká výhoda a právě myslím, že je to charakteristické pro ten náš region, že je tam polská národnostní menšina a vlastně mám přirozeně dva jazyky, což je v dnešní době skvělé. A když to hodně zjednoduším, tak když přijedete do Polska, tak tam moje CDčko najdete taky v domácí tvorbě. Nejsem tam jako zahraniční, takže což je hezké, že i tady, i tam jsem domácí tvorba. A prosím vás, protože to málo který český umělec může tak, jak si, řekl bych, rodil a fundovaně posoudit. Je rozdíl mezi českým a polským vkusem třeba v muzice? Myslím si, že ano, ale je to individuální. Všude jsou takový lidé, kteří já bych mám tak rádi. Jako většinově, nebo to publikum má něco radši než Češi, tak i mezi Čechama a Slovákama je mírný rozdíl. Ano. Už jenom Morava a Praha taky to vnímá jinak. Morava taky, jo. No, je to, spíš v tom přístupu vidím rozdíl. Jo. Že v Čechách, a to teďka nemyslím zle, ale občas hrajeme v nějakém městě a myslím si, že ty lidé přichází s tím, jak jsme oni četli, že stlousla, jak se jdu podívat, jestli ještě vůbec zpívá teda, jak se ukáže mladá. A v Polsku je to tak, jo, četli jsme, že tady bude, tak to bude super, jdem se podívat. Je to trošku otevřenější přístup, mně přijde. Jo. A jak jste přišla na to, že ta motivace k tomu českému publiku je tahleta? Četla jsem, že stlousta, tak se na ní jdu podívat? No tak to s lidma občas třeba mluvíte po tom koncertě. Jo, oni vám to řeknou. No oni tak jako tak na tom stojí takhle. A koukají teda, jako, jaký to bude. Zpívej teda, se předveď. A pak přijdou a řeknou mi třeba, no vy nejste tak tlustá, jak říkáte, no to je dobré, to je v pohodě. A co vy máte s tou tloušťkou pořád? Já nevím, to oni s tím furt něco mají. Kdo oni? No ty lidi to přijdou, já vůbec nevím, proč se o tom začínají bavit, protože ten mediální obraz tvoří tohleto, Farná rovná se tohle, takže oni to spojí a přijdu s tím za mnou. No mediální obraz, tak píšou to asi tyhle ty barevné časopisy nebo co? No, já jsem si myslela, že to tolik lidí nečte, ale myslím si, že to fakt každý vnímá. No tak určitá část lidí čte jenom tohle. No ale nejdůležitější, jak zpíváte. No tím, že zubnu, se mi hlas nezmění asi, takže... No ale vy zpíváte výborně, že jo?
Děkuju. Ne, tak o tom není pochyb, nebo pochybuje o tom někdo v těch obrázkových časopisech? Nevím, o tom většinou nemluví. O tom nepíšu. To se bere jako samozřejmě. No tak, tak to máte brát vy taky. To je taková samozřejmost, že tím se nezaobírají. Tak to je hezký, chyby nelovějí, že jo? Tak k tomu přistupovat. A vy jste jedináček? Já mám bráchu i sestru. Já jsem nejstarší. A tam právě třeba i na té desce je písnička pro sestru. Protože já mám k rodině strašně blízko a miluju svou rodinu, takže já jsem takový hodně rodinný typ. A co oni dělají, sourozenci? No, mojí sekře 7. No tak to toho moc nedělá ještě. To toho ještě moc nedělá. A bratrovi? A bratrovi je 19. Tak ten studuje. A vy jste taky studovala, jsem koukala, nechala jste toho, že jo? Nechala jsem toho po roce. A vy jste práva studovala, nebo co? Práva ve Varšavě. Práva ve Varšavě. No. To by mohlo být zajímavý, že byste byla znalkyně polského práva v Česku. No, zajímavý to bylo, právě proto jsem se chtěla dostat, dostala, ale neudržela. Neudržela? No, bylo to víc těžké, než jsem čekala. No tak ono asi ve spojení s tou prací, že jo? Ono to nešlo, i to pendlování mezi Českem, Polskem. Navíc prostě je to normálně těžká škola, takže ono to šlo, ale začalo to líst do zdraví, já jsem se necítila dobře, málo jsem spala a navíc jsem zalítala do takové té rutiny, že jdu zpívat na koncert, ale už ty písničky nepíšu, už nedělám nic nad to. Jedu na vlně toho, co jsem udělala předtím a bála jsem se, že když to bude takhle 5 let, protože práva přesně trvají 5 let, tak přijde nová, mladá, hubenější a budu muset dělat koncipientku. No ale vy si píšete písničky? Snažím se. Jo, jako texty, hudbu nebo jenom část? No jak to jde, Já nejsem muzikant tak, abych si sama napsala písničku. To neumím, vždycky to dělám s kapelou, vždycky řeknu, hele, tohle se mi líbí, tohle. Kluci přinášejí svoje písničky a texty? A texty, letos jsem psala spíš, nebo letos, teďka na tuhle desku jsem psala spíš v polštině a v češtině jsem, tam mám třeba 5 textů, nebo 4. No ne, ale když spíš polštině, tak to pak můžete přebásnit nebo přeložit do češtiny. Ne? No ono to tak přesně takhle to je, ale je to strašně těžké, protože i když to jsou slovanské jazyky, tak je to úplně jinak frázování, akcenty. No tak mi dejte příklad, to je zajímavý, málo kdo mi může dát takový příklad. No třeba problém s tím frázováním a přendat stejný text z polštiny do češtiny, nebo on se musí změnit trochu, že? On se musí změnit, no třeba frazeologie nejde přeložit, že jo, tak třeba teďka budeme mít single, který budeme hrát později, z nálezu a krás, což je upravená frazeologie z nálezu a ztrát. Tak to do polštiny nepřeložíte. To no jako tak nemá... co uděláte v polštině s tím? Jmenuje se to úplně jinak. No dobře, no a to mě právě zajímá jak. Tajná misia. No nemá to... Tajná misia. Co neviděl, že to bude tak vtipný, je super. Ne, to mě napadlo, že vlastně já bych taky mohl psát v polštině, protože úplně jedno, co napíšete v češtině. Tady tak. Zrovna jo, no, ale fakt snažíme se to docela důvěryhodně přetlumočit, ale není to jednoduché. No, jinak jsem koukal, že vztahy se vám vyvíjejí šťastně. To jste koukal hezky, no. No. Máte pravdu. Že teďko s kytaristou máte hezký vztah, že jo? Já mám vztah jako hezký s hodně lidma, ale s tímhle člověkem jako dokonce chodím právě. Jo. A už dlouho ale jsem koukal, že jo? No tak není tak u vás, ale no je ne. To dlouho. Tak s ohledem na váš věk mě nemůžete dohnat zatím. Tam vám chybě jako drobný, ale... No ale už dlouho, že jo? No a to je to relativní se dlouho, no tak ne, přes tak, rok, no. No přes rok, no. A tak vzhledem k tomu, jak dlouho to bude trvat, tak to je. Jo, ne, to je pravda, ne. Ne, ale druhá pravda je, tak v tomhle věku se to bere trošku jinak taky, tak... S tím no já asi nejsem úplně dobrý jako reprezentant mládeže v tomhle, protože ne. Mám pocit, že jsem oldschoolová v přístupu. Že jste oldschoolová? Jsem, říkají mi, úzkoprsá. No ale tak to je rozdíl úzkoprsá a stará škola, ne? Já jsem stará škola velkorysa. To je dobře. Já jsem úzkoprsá, no. Já jsem taková, ta tradiční, trošku konzerva jsem taky, no. No ale pak v tom soužití, v čem se projevuje vaše konzervativnost, jako? To jste se musel zeptat toho partnera. On vám to říká, že jste konzervativní. Ne, to já si myslím, ale tak... No tady si to myslíte příklad... tak na základě čeho? Jako... Jste taková starostlivá, vyvařujete. No to ne, to já jsem chlap ne. V tomhle jako hodně. Jo takhle, čili vy jste konzervativní chlap v tom soukromí. To už je zajímavé.
Čili vy přijdete domů urvaná, jo? No, a řeknete, co jsi navařila. Jako vaření mám ráda. To mě baví, ale jako spíš jako, to beru jako i společenskou věc, že třeba vaříme dohromady. Ne, to chápu. Jo, ale že... třeba to uklízení, to jsem takový trošku bordelář. A... možná to je tím věkem, jak jste říkal, ale... No tak trošku jako bordelář moc... není problém, tak si zavolá někdo, ať to uklidí, ne? No. Co? Je zase se vám někdo jako hrabe v kalhotkách, to je blbé, jako to prostě... Musíte udělat sám. Jako... Počkejte, jako... To je nějak, když říkáte, že máte neuklizeno, to je nějak velký množství kalhotek? Ne. Jako, že ten člověk nemůže odevřít kvůli... To ne, to ne. No ne, to nespíš tak... že když vám někdo jde jako prát, nebo tak... Ale vy můžete říct všechno to, kromě tamhle toho baku. No, že když je to všude, tak... Na to jsem se ptal. No, čili byste taková kalhotkářka ještě trošku. Ne, to se dá za příklad, samozřejmě, tam jsou i ponožky nebo tak. Ale to máte takový chlapský poznatky teda. No. No ne, ale tak druhá věc je, pak už zbývá jenom vyměnit ten byt vždycky v určitým období za novej. No dobře, a teďko, vy už jste dneska zaběhla zpěvačka. No zaběhla, ale zpívám, no. No ne, tak co jsme se neviděli od té doby, pořád zpíváte. To je pravda. No a v různých soutěžích a tak dále, na předních místech, že jo. To už je na lidech, no já dělám to, to už pak musím posoudit. No dobře, a tak mě zajímalo, jestli třeba nemáte v hlavě ještě nějaký další projekty, muzikály. Co muzikály? Muzikály ne. Nemáte já bych chtěla ráda. Hrát jako fakt v divadle, že bych chtěla mít nějakou činohru, kde bych si zahrála jako herečka. Chtěla činohru? Ale bych tam nebyla jako Eva Farná, ale bych třeba nějaký kurz herectví, aby mi to něco dalo. A co byste chtěla hrát? Jakou mrchu. Jo, a hází ponožky. A to máte nějak hodně silnou fixaci, ono... Ne, ten nepořádek může být velkolepej, dokonce si představuju, protože... Ne, to zase, tam samozřejmě... Ne, ale vy byste chtěla hrát nějakou jako dramatickou figuru. No, chtěla bych si to vyzkoušet. No a teďko máte nový CDčko. Ano. Oni teda CDčka taky nebudou, to víte, dlouho nebudou. To vím, když mi vydavatelství řeklo, kolik vyrábí kusů, tak jsem se začala smát. No, tak to je vzpomínkový médium dneska. Je to vlastně, přesně tak, je to takový artefakt a je to způsob, je to vlastně takový prostředek těm koncertům, že vydáte nový repertoár, který pak lidi chodí na koncerty. Chodí na koncerty. No a vy nám tady z toho taky něco zaspíváte? Zaspívám nový single Z nálezu a krás. Což je polsky. Což je tajná misia. Tajná misia. Eva Farná.